Vyhlídky z kopců na vltavské říční ukazy, hustě zastavěné břehy a stovky věží kostelů a hradů, těch vyjmenuje nespočet snad každý, kdo se dívá hlavou výše než do země. Ale že existuje i ultimátní vyhlídka na Libeňský přístav a tamnější zapomenuté poloostrovy a na nejmladší železniční most v Praze, to jsem donedávna ani já netušil. Všechny tyto vyhlídky nalezneme na Bílé skále, přírodní památce, která se nenápadně, ale působivě tyčí nad Povltavskou ulicí, na pomezí Troj a Libně, mezi známými usedlostmi Rokoska, Kuchyňka či Palctyrolka. Na jihu jistě zaujme svým hodně strmým svahem, který je prakticky neprůchodný, až tak moc, že ho na dvou místech pro své záliby využívají horolezci. A aby toho nebylo málo, tak se prý v jednom z keřů na svahu nachází průsečík výrazných energeticky silových křivek, takzvaný vortex. Pro pěší sestup dolů je tedy nutné se vydat o něco severněji, kde nás cesty přes areál Vysoké školy matematicko-fyzikální, případně pochybnou zahrádkářskou kolonii, dovedou až ke dvoukolejné plně elektrizované železniční trati, která nás bude provázet dnešní recenzí. Holešovice byly od 19. století železniční velmocí. Za ústění kladenské a kralupské dráhy do nádraží Bubny, velké vlakové dílny a nespočet vleček, zejména do přístavních částí města, chyběl do současného stavu jen jediný zub, a tím je dnešní nádraží Holešovice. Zde totiž ještě před 50 lety neležel ani jeden Pražec. To byl pro pražský železniční uzel větší problém, než by člověka na první pohled napadlo. Z této severozápadní oblasti totiž vedla na ostatní tratě jediná spojka, kterou představoval Negrelliho viadukt, který jednak kapacitně nedostačoval, protože ho musela sdílet osobní i nákladní doprava, a druhak žádným reálným způsobem neumožňoval vedení vlaků na hlavní nádraží. A aby mezinárodní rychlíky z Berlína do Vídně nebo Budapešti zastavovaly pouze na Bubnech, nebyla pro Prahu úplně dobrá vizitka. Už za první republiky byly proto zřizovány odborné komise, které řešily výstavbu nových kolejových spojek pro vhodné zapojení trati od Kralup. Účastníci odborných soutěží v 50. letech navrhovali například přetrasování kladenské trati na Smíchov nebo nový viadukt centrem Karlína, který by se následně stočil na hlavní nádraží. Pro co nejmenší urbanistický zásah do města byla nakonec zvolena varianta takového skoro obchvatu, zvaného Holešovická přeložka, který zastavuje na zcela novém mezinárodním nádraží, i hned překonává Vltavu na pravý břeh a následně se velkým obloukem přes Balabenku napojuje na Pardubický koridor. Provoz na celé trati byl zahájen v roce 1980 ve slušných parametrech, odpovídajících dnešním požadavkům. Jediný most nad řekou, který je součástí Holešovické přeložky, začíná prakticky hned za Holešovickým nádražím a nepřekvapivě se mu také obvykle říká Holešovický železniční most. Nejprve překonává magistrálu kousek od silničního mostu Barikádníku, a to pomocí jednoduchého nevýrazného železobetonového mostu, který nesou kulaté pilíře s lehce stylovým modrým pruhem na vršku. Zajímavější je spíše fakt, že z části nese z hlavní stanice Holešovice, takže jsou na něm položeny tři výhybky a musí být v této poslední oblasti výrazně rozšířen, což i potvrzuje vyšší počet paralelních pilířů. Jinak o této stavbě nic nevím, zdroji prakticky nezmiňují. Rozšířením mostovky spolu s mohutnou podpěrou propojenou s protipovodňovými pásy trať přechází do druhého, většího a velkolepějšího mostu přes Vltavu. Holešovický železniční most, též zmiňovaný jako železniční most pod Bulovkou, měří přes 400 metrů a řeku překonává úhlopříčně pomocí čtyř kruhových pilířů, které nesou dvoukloubové rámy ve tvaru V, zejména proto, aby co nejméně narušovaly říční dopravu. Dva z pilířů jsou zapuštěné ve vodě. Pod mostovkou nalezneme ještě tubus pro údržbu nosných lan, stejně jako třeba na Barandáku nebo mostu na Krejcárku. A nijak víc tento most architektonicky nezaujme. Na Holešovickém břehu železnice nadjíždí travnatou plochu, na které si hned povšimnete další železnice, která se vyne od Holešovického nádraží, tentokrát podél břehu, až do dnešního areálu Skansky. Fakt, že se ve skutečnosti jedná o úplně jinou vlečku, zaústěnou do úplně jiného nádraží, ten si asi necháme na jiné video. Pro nás je důležité, že stejně jako tato trať je celá rozsáhlá travnatá oblast pod mostem poměrně bez využití. I když se to v posledních letech zlepšuje, výstavbou různých hřišť, komunitní zahrady nebo vůbec zkrášlováním břehu pro místní občany.
Opačný libeňský břeh je naopak stísněný a z toho mála prostoru si ukusují silnice, pěšinka okolo břehu a různá zoufalá houští. Že se přes tuto oblast prokousáte, je značně nepravděpodobné. Ale pokud se vám snad poštěstí, otevře se pohled do výšky na Bílou skálu či do hloubky na železniční tunel, který na most přímo navazuje. A vlaky se skrze něj dostávají dále na Balapenku. Měří jen něco přes 300 metrů a tím se řadí na místo nejkratšího pražského železničního tunelu, celkem z 5 takových. S jeho parametry by skoro člověk očekával, že bude narušovat charakter přírodní památky nad ním. Ale podle plánu péče o krajinu jí vlaky nevadí. Dokonce jí ani nebude vadit plánované zbudování druhého tunelu, který tentokrát povede kapacitní městský silniční okruh. Původně měl být tunel pouze jednosměrný a ústit hned vedle železnice, ale podle posledního návrhu bude jeho portál umístěn celkem daleko od skály a po Vltavskou ulici promění v pěší a cyklistickou promenádu, což čistě z pohledu životního prostředí dává smysl. Kromě hluku by to pomohlo vyřešit problém zapadlých míst pod skalou a mostem, která dnes lákají spíše odpadky a podivné existence. Naopak propojení už existujících krásných vyhlídek na skále a zatím neexistujícího krásného pobřeží by mohlo vytvořit nové, hezké rekreační místo v Praze. Do té doby vám doporučuji držet se spíše hodně nahoře anebo hodně na Holešovickém břehu. Návštěvu spíše nedoporučuji, pokud hledáte něco ohromně krásného a ohromně působivého. Jen pokud se zajímáte o vývoj dopravní infrastruktury, může Holešovický železniční most nabídnout zajímavá zákoutí, na která jinde ani jindy moc nenarazíte. 40% považuji za adekvátní ohodnocení.